Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 59, strana na 10, cvičení 3. Přečteme si zadání, vypočítejte. Než budu počítat, tak tady si prohlížím pergamen. Nejprve vždy vypočítáme závorku. Matýsku, prosím tě, to mi připomeň nebo vysvětli. Rád se podívám na tvoji kouzelnou tabuli. Tak, nejprve vždy vypočítáme závorku. Tak, tu si nejdříve vypočítal, ale pozor, pokud chceš počítat celý příklad, začínáš odleva 49 minus, teďka tam přepíšeš tu vypočítanou závorku a teprve teď to celé dopočítáš. Aha, tak jdeme na to a uděláme to, jako to děláš ty. Tak, pěkně zleva. Než se dostanu k závorce, tak se k ní musím prokousat. Takže nejdříve opíši 49. Mínus to tady mám. Závorku vypočítáme. Nejprve tady je psané, takže 6 minus 3 rovná se 3. A teď to celé dopočítáme. 49 minus 3 rovná se 46. Druhý řád. Závorka je až vzadu, tak se k ní musíme nejdříve pěkně zleva prokousat. 49 to opíši. Je zde zase mínus. Závorka pozor. 6 plus 3 rovná se 9. A teď to celé vypočítáme, nebo spíš dopočítáme. 49 minus 9 rovná se 40. Třetí řádek. Ejhle, závorka na začátku. No tak co? Taky vypočítám hned. Vytím mám počítat nejprve. Nemusím se k ní prokousávat. Mám ji na kraji. 49 minus 6 je v závorce. To se rovná 43. A za závorkou minus 3. Takže teď to dopočítám. 43 minus 3 rovná se 40. Zase nejdříve závorka, tak hned ji vypočítám. 49 minus 6 rovná se 43. Pozor, tady je plus 3. A teďka to dopočítám. 43 plus 3 rovná se 46. Poslední řádek, závorka je až vzadu. Budu ji nejdříve počítat, ale musím se k ní nejdříve prokousat. Takže přes 149 to opíši. Plus 6 minus 3 rovná se 3. Takže. 49 plus 3 rovná se 52. Tak, pozor na to, jestli je závorka vzadu anebo ve předu. Vždycky ji počítáme nejdřív. Ale někdy se k ní musíme prokousat a někdy ji vypočítáme úplně na začátku. Tak, ale je. Yeah, koukejte se, tohle je zajímavé. Já si na to vemu jinou pastelku. 49 minus 6 minus 3. A tady je 46 a tady je 40. Víte, čím to je? Je tady závorka. Jednou je tady takhle a po druhé je tady takhle vepředu. Tady je vzadu, tady je vepředu. Takže pozor! Pozor na, a když se tady na to dívám, tak tady jsou vlastně také obdobné příklady, a závorky jsou někde jinde. A výsledky jsou také jináčí. Čili pozor na ty závorky. Tohle cvičení si raději procvičte vícekrát, anebo se podívejte na tohle video vícekrát, abyste pochopili, jak se počítá závorka vzadu a jak se počítá závorka vepředu. Držím palce, vy to pochopíte.